Čus, tady Pinkman a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme takový speciální video. A speciální je proto, že v podstatě poprvé v životě mám já svůj vlastní mobil. To si vemte, jo? Takže jsem z toho úplně hrozně nadšený. Já vám ho v tomhle videu ukážu a omlouvám se, že už je to druhé video za den, ale to se nedalo prostě vydržet. Musel jsem něco natočit. No tak tady něco máme. Takže v tomhle videu se bude hlavně mluvit, nebudu nic moc ukazovat, ale ten mobil vám ukážu určitě, tak jo. Takže mobil. V podstatě je to Lenovo. Tak si odrážím svůj tablet. Je to Lenovo, je krásný, nádherný, mně se hrozně líbí. A to hlavně proto, že je to můj první mobil, jakože úplně je to super, to nadšení. Dostal jsem ho od táty a je to můj fakt první mobil, takže prostě to nadšení úplně stoupá. Táta mi na něj koupil rovnou tady takový obal. Jinak vypadá takhle, jo. Se mi hrozně líbí. Tady takhle ze strany vám můžu ukázat. Je to prostě úplně super a no prostě hrozně se mi líbí. Takže jako on je to o tom, že já měl vždycky jenom tablety. Můj brácha dostal tablet, nevím, když mu bylo asi 7-8, rozbil si ho, jo, dostal další tablet, rozbil si ho, dostal další tablet, rozbil si ho, nakonec dostal další tablet, rozbil si ho, jo. Dostal ještě v průběhu toho 3 nabíječky, ty si taky stihnul rozbít, no takže teďka dostal, že jo, ten jeho poslední tablet, jak jsem mu rozbil, tak mu potom nešel zapnout, že jo, tak dostal mobil. To byl taky jeho první mobil a já jsem měl taky dřív tablet, ten se taky rozbil, ale nerozbil jsem ho teda já. Rozbil mi ho právě že brácha. Takže jako, no, teďka jsem dostal mobil teda, zatím na čem jsem hrál ty asi 2 roky, rok a něco, 1 rok, jo, tak to jsem hrál na tátovu tabletu, to jsem ho měl zatím jako považovaný za svůj a no tak teďka mám teda ten svůj nový krásný mobil a moc se mi líbí, takže to by bylo pro tohle video všechno. Tak, čus, sloučí se Pinkman.